Indiáně. Udělejte si pohodlí a připravte se na akci. Hlásí se vám Robert Záruba a Petr Vichnar. Čeká nás divoká bitva mezi Indianapolis a Flintem. Dává signál pro vhazování. Vhazování pro Štimpla. Tvrdě střílí z přihrávky. Drží se mantinelu. Mikile předvedl zákrok. Tvrdý konec. Vrací se za svou branku. Kotouče za čarou a rozhodčí ukazuje icing. Akce opět začíná. Získává ho Mosádka. Pálí zvoje. Nikile chytá puk betonem. Rozhodčí je připraven hodit puk. Do kila. Jeden na jednoho. Pálí zvoje. Trefil přesně a máme tu první gól dnešního zápasu. Gólman neměl žádnou šanci, byla to skvělá přihrávka. Stačilo jí dobře zpracovat a poslat puk do sítě. Tak rychle, že ho skoro nebylo vidět. Takovou střelu bych nerad chytal. Nikile drží puk, než zazní píšťalka. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Backhand! Tvrdě střílí z přihrávky. V rohu, podél hrazení, vypíchnutý puku. Suchý vyhazuje puk pryč z pásma. A tohle je zakázané uvolnění. Co říkáš na tohle hráče? Není to zlé, jedna střela, jeden gól. Uvidíme, jestli se mu podaří dotáhnout to na dvě střely a dva góly. Možná to je. A máme tu vhazování. Rozhodčí bude vylučovat. Pálí ze všech sil. Bude vyloučen za nedovolené bránění. Silou. Za brankou. Tady je Josef Štimpl, který se dnes stále nedostal. Pozor, rychlá střela. Mikile podržel puk. Bude se vhazovat. Skóruje a zvyšuje na 3-0.
Někteří hráči někdy dlouho mluví a hrají si s hukem, ale tenhle se prostě pořádně opře do hokejky a vypálí, jak to dělat. Vrací se za svou branku. Ve středu. Pistole z voleje. Ještě to schytal. Jeden na jednoho. Hašek. Vydeřil puk přísilou. Zblokovaná střela. Mikile drží puk příliš dlouho. Bude za chvíli ve hře. Cílí puk na bránu. Opět zásah. Rychlá střela. Weitz. Za brankou. Tady je Josef Štimpl, který stále čeká na svou první střelu na branku. Pálí z voleje. Dává gól a stav je 4-0. Když je brankář dotáhl opačné tyče, pak stačí, aby střelec vypálil z voleje a trefil odkrytý prostor. Dospěli jsme na konec třetiny. Jeden z týmů má výrazné vedení. Hráči se sjíždějí na vhazování. Chvilka v přerušení pro Radoslava Suchého. Zastavil přihrávku. Výborný obranný zákrok. Přes střed. Rozhodčí ponechává výhodu. Je vyloučen za podražení. Dobře se podívejte na záznam. Možná to nebylo úmyslné, ale určitě se jednalo o podražení. Chvilka v přerušení pro Radoslava Suchého. Celé udělovku. Špelda. Ve středu. Pálí na bránu. Suchý. Pás.
si odseděl trest, což znamená, že jeho tým má zase všechny páče. Vrací se za svou branku. Neskutečná střela. Volman drží kotouč. Připravují se na vazování. Střílá puk na branku. A puk má mase. Rozhodčí bude vylučovat. Střílí puk na bránu. Ještě to skytá. Tomas. Laxo ukázal mrštnou lapačku. Puk si vzal. Aurili. Bude vyloučen za nedovolené bránění. Vidíme, že šlo o nedovolené bránění a tak stráví nějaký čas na trestné lavici. A potom zůstává na hole Štimpla. Za brankou. Hašek se zmocňuje puku. Dostávají se do postavení mimo hru. Jsme připraveni na vazování. Jeden na jedno. Rychle po... Opět začíná. Tady je Josef Štimpl. Zasadil svižnou ránu. Špelda. Ještě to skytal. Tady je Josef Štimpl. Znovu zásah. Stražen k zemi. Vás. Se vrhá po volném puku. Celý puk. A tohle taky chytil. V rohu. Vrací se za svou branku. Střílí puk. Špelda za brankou. Puk vylétl ze třetiny po dobré práci Špeldy. Vší silou nabral puk. Dává signál pro vazování. Pálí jako zděla. Posádko. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Posílá puk z místa před brankou. Znovu ránok a zase to vykryt. Tvrdý pád. Pálí z voleje. Kotouč dostal. Aurili. Pálí. Do kila. Třetina končí za stavu 6-0 a nyní je čas na přestávku. Rozhodčí je připraven hodit puk. Máme tu hazování.
Štimpl. Klouda. Vrací se za svou branku. Tvrdě střílí z přihrávky. Klouda má puk. Vede kotouč do středního pásma. 2-1. Tady je Josef Štimpl, který má v dnešním utkání 2 střely na branku. Střelba! Ruka v přerušení pro Radoslava Suchého. Cílí puk na bránu. Zachytává střelu. Opět zásah. Další pokus. Bosátko. Pere kotouč do středního pásma. Pálí puk. Pálí! Pálí! Vystřelil z vole! Skóruje! Golman neměl žádnou šanci, byla to skvělá přihrávka. Stačilo jí dobře zpracovat a poslat puk do sítě. Zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hašek vyhrává hlasování. Za brankou. Vystřel z voleje a je to gól! Poberte po takové přihrávce, je gól prakticky zaručená věc. Jsem Hazela. Postavení mimo hru. Je to nováček mezi brankáři, ale občas už chytá jako profík. Určitě, Roberte, je dobře vidět, že má talent, ale bude muset ještě na sobě hodně pracovat. Hej, to byla rána! Posílá dělovou ránu! Drzal se vyšťouknout puk. Ve středu. Offside. Bude za chvíli ve hře. Hazování pro Haška. Přichází opuk. 2-1. Na přihrávku a pálí. Gól, František se mu už povedlo po druhé skórovat. Golman vůbec neměl šanci tuhle střelu chytit, Roberte. Byla to přesná a tvrdá rána. Hráči se sjíždějí na vlazování. Jeden na jednoho, rána, rozhodčí ponechává výhodu, pálí z voleje, dává gól! Když je brankář zrovna u opačné tyče, pak stačí, aby střelec vypálil z voleje a trefil odkrytý prostor. Připraveni na vazování. Kulka v přerušení pro Radoslava Suchého. Se opět začíná. Cílí backendem. Střela zastavená před brankou.
připravují se na vazování. Celel puč. Zvádí tvrdou střelu. Tvrdý konec. Střílí na bránu. Je za brankou. Tvrdě střílí. A blokuje střelu. Perfektní práce. Projíždí středním pásmem. 2-1. I střel z voleje. To je opravdový talent. Mám dojem, že tenhle hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gol. Druhý dává signál pro vazování. Vazování skončilo úspěchem pro Haška. Vystřelil z voleje. Vystřelil pořádnou ránu. Rozhodčí je připraven hodit puk. Válí tvrdou střelu a střela je zastavena. Zároveň rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Pane jo, ten mu to nandal, to byla pořádná rána. A máme tu hazování. Cílí puk na bránu. Trefil tyčku. Je za brankou. Cílí. Další rána. Vypálil dělovku. Suchý. Je za brankou. Stál, nehodil puk. Toho pro vás víc nemáme. Máme za sebou skvělý zápas. Loučí se s vámi Petr Vichner a Robert Záruba. Naschledanou příště.